Francesco Porvoco è, che lo slappo usa di... No, se li hanno pulsato che non se lo stava. Già qui è stesso, ma c'è ma... Zůstává na třetím místě, Tomáš Čermák stále předtím, na vedoucí pozici Krištof Hladěk, Tomáš Čermák druhý a na pousatý třetí. Zavírá Vladislav Popelka starší. A Luku zavírá Luku stále, protože je Janta Pousatý se před něj. A dokonce nám skončí. Tak, jestli máme u střelnice, už se nám vrací na cílovou rovinku. Za nimi Ondřej Sýkora, Jarda Pousatý, no a ještě má na svou věku právě nyní vejří Vladislav Popelka starší. No a vypadá, že budeme mít změnu v pořadí. Na čele určitě ne, tam vytrvá Ježíš Paně. Ale na místě druhé máme Ondřej Sýkora. Místo třetí Jarda Pousatý, čtvrté místo Tomáš Čermák a na pátém místě nám za malinkou chviličku projede i Vláďa Popelka. Je tady. Tak a my pojďme na třetí skupinu jezdců kategorie Škoda Cup. 676 Tomáš Martán, 618 Jarda Jech, s 11 Luboš Jindrák, 61 Jiří Sladký a 87 Václav Turek. No a vše je připraveno, startujeme. No a auta namačkána těsně vedle sebe. Na
Přišel nám do Jardejek. Za ním Jirka Sladký vymyslí sádku. Sádzek vyčkal a Sladkůrek. Takže ten Joker projetý v prvním kole byl možná výhodou, uvidíme, jak na ten červený vůz na konci startovního pole dopadne v konec přehodnocení. Jirka Sladký, Václav Turek a pole nám uzavřel Jarda Jech.